9,97 taková je celková výše nezaměstnanosti v okrese Vsetín. V absolutních číslech to znamená, že 7400 lidí je bez práce. Dalo by se říct, že situace je stejná v posledních třech měsících. Méně nezaměstnaných jsme měli někdy na začátku roku 2009. Situace v oblasti volných pracovních míst je v posledních třech měsících také stejná, stejná jako u uchazečů. V průměru jsme evidovali v těch posledních třech měsících 550 volných pracovních míst. Větší počet volných pracovních míst jsme naposledy evidovali na začátku roku 2009. Nejvíce volných pracovních míst je pro řidiče nákladních automobilů, obsluhu železničních nebo zemních strojů. Volná místa jsou také pro pracovníky bezpečnostních agentur nebo elektromechaniky. Trendem těchto prázdninových měsíců je evidence absolventů vysokých a středních škol. Z předběžné analýzy, co jsme provedli, tak největší uplatnitelnost mají absolventi vysokých škol. Z těchto vysokých škol největší uplatnitelnost mají absolventi technických oborů, konkrétně se zaměřením na elektro. Tito Absolventi nemají problém si, si najít práci, což potvrzuje i fakt, že od zaměstnavatelů máme 24 nabídek na elektroprofese. Do zaměstnání nastoupilo v měsíci červenci 443 uchazečů, v květnu 805 a v dubnu našlo práci dokonce 1071 lidí.